Tak je to výborný pocit, je to můj vlastně druhý letošní závod světového poháru a myslím, že se vydařil. Počítám s tím, že to je dobrá příprava na mistrovství Evropy a já jenom doufám v tom, že mi ta forma vydrží a potřebuji to ještě v sobě schovat na 14 dnů, tak doufám, že to bude fajn. No, tak abych popravdě řekl, tak už jsem se cítil dost unavený a říkal jsem si, ty ostatní střelci jsou o dost mladší, takže budou mít víc síly, ale možná rozhodli zkušenosti, takže jsem moc rád. No, tak my se teď jsme se připravovali v podstatě na mistrovství Evropy, byli jsme v Maďarsku, byli jsme v Kazachstánu a potom jsme se připravovali doma, takže myslím, že jsme to všechno zvládli na jedničku a že se nám bude dařit dál. Teď si pár dnů určitě odpočnu, nechci Flintu vidět minimálně týden, no a potom se sejdeme asi všichni v Maďarsku, v Charlotte spustě na mistrovství Evropy. No tak chtěl bych jim vzkázat, že doufám, že se mi udělá radost, že se na mě těší a já jenom doufám, že cesta domů proběhne v pořádku, máme tam 4 hodiny a už se moc těším domů do své postele a do trochu chladnějšího počasí, protože tady to teplo je příšerný. Děkuju.